se postavte normálně, ať máte video. Pojď, Brownie, nechoď sem. Pojď, Brownie! Dobře! Brownie, střed! Fauli! Hej, Šimon, kde jsi? Rado, pracuj! Dobře! Sam! Dílej, pošli ho! Kora, zabočel, zabočel, zabočel! Tak udělat! Od sebe, od sebe! Dobře. Dobře, super. Jimmy, pozor na ten první dotek. Tleskáme, hrajem. Podívej. Rozbíjej mu to. Pojď za ním, pojď zajišťovat. Marta, zostáhni to, jste pokupy. Zabere to, zabere! Pauli! Stávej, Jirko, pojď hrát! Spracuj pro sebe! Pojď, sám! Pojď do hry! Sám! Najď si tam! Neboj se toho! Dobře, Rigo! Pojď, Marta, pojď, makej. Hany, oplaď mu to! Zahra, zavolej mu! Romane, a nechoď z toho středu, furt to tam drž! Pomož mu, sám! Pojď, zadej! Dobře! Jeden ven! Tak! Pojď za Šimona zpátky, Kardy, pojď to! Neuděláte! Zadej! Zkus to! Dobře! Dobrá, chci borci. První. Pojď, Raďo, máš čas! Sám! Výborný video. Borci nemá, hrajem, hej! Marta, zrabni tam! Nestrať! Dílej! Soustřeďte se, hrejte! Pojď do toho balonu! Pojď udělat chybu! Pojď do volného místa! Gardy,
Výborně. No, však pojď. Zkus leva! Dobře! Jedna, jedna! A střílej! Výborně! Váda ti jdou! Zmeni hlavu! Pojďme kluci, musíme to vstečovat nebo něco s tím udělat. Pojď tam do toho balonu, pojď do toho souboje. Neuděláte. Pomoz si Kájo, pomoz si. Bojuj, stávej, stávej. Je, pod sebe. Dobrý. Pojď tam, pojď do něho, sám. Škoda. Dobře, dobře předskočil. Dobře, dobře, super, a pojď až do branky! Místo! Střílej! Domů se, domů se! Dobře! Nevadí, hrajem! Super, borci, pojďme, hrajem, hrajem! Maka, Honzo, to je pro tebe! Ještě z boku! Ještě, dorej to, dorej to! Tak pojď na své! Leží tam hráč. Dobrý no. Rozeber to tam vzadu. Vidíš, že mané to funguje? Hrej, vidu, hrej. Dotlač se, musíme vyrovnat. Dobře, dobře, záda. Pojď tam, pojď do pojď. Záda, záda. Ne, na druhé, na druhé. Tado sám. Proč je? Dobře, dobře. Do první. Pojď! Bíjej, bíjej! Bíjej na druhou, na druhou! Dobře, nervy, super, najď tam, najď tam! Máme go! Ty vole! Dobře, dobře, vyjel. Dobře, ještě, ještě. Posuň. Pojď, pojď to k balonu. Dobře. Vyjel tam. Pro sebe. Pojď, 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 Mirvi, a dej gol. Dobře. Pojď, urej, urej, nenech se předskočí. Dobrý souboj. Na začátek sezóny je hnedka hodně vyrovnaný. Jo, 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 vál.